Tož zdravím, děcka. V tomto videu bych vám chtěl navrhnout trochu jiný pohledu na umělou inteligenci. Jo, mimochodem, toto jsem já. Tak trochu. Ale nejdřív. Kontext je důležitý. Dejte mi chvilku. Jako dítěti mi byla diagnostikována Friedreichova ataxie. Nerad o tom mluvím, ale v podstatě, když jsem vyrůstal, nečekalo na mě v budoucnu nic, jen více bolesti a utrpení pro mě a všechny kolem mě. Nečekal na mě žádný život. Neměl jsem se zlepšit, neměl jsem najít lásku, založit rodinu a všechny ty obvyklé nesmysly. Měl jsem se stále zhoršovat, dokud nezemřu, než vůbec dostanu šanci skutečně žít. Níže zanechám odkaz s dalšími informacemi. Ale varuji vás, je to mnohem depresivnější než tohle. Tak smutný, jdeme dál. Původně to měl být můj poslední bod. Ale začněme od konce, ano? Technicky vzato jsem již začal. A taky technicky můj poslední bod nikdy neměl být konec samotného videa, ale ne vše musí dávat smysl, že? Deepfaky, no ty vole, deepfaky, znějí tak špatně, že? Jsou hluboké a jsou falešné, musí být špatné. No, nejsou, ne nutně. Jsou to jen videa se skutečnými lidmi, kteří dělají věci, které nedělali. Toto video je také deepfake, to nejsem já. Tohle je moje digitální dvojče. Šokující, já vím. Bohužel nejsem fyzicky schopen natáčet tato videa sám a i kdyby se mi to nějak podařilo, asi byste nepochopili polovinu toho, co říkám. Moje digitální dvojče naštěstí takové problémy nemá. O lidech, kteří říkají, že by to mohlo být použito k šíření dezinformací. Mohlo. Ale většinu dezinformací, které vidím, šíří skuteční lidé v reálném životě, bez potřeby umělé inteligence. Jinými slovy, pokud něco vypadá jako kachna, zní to jako kachna, nevěřte tomu, když vám to říká, že je to skutečná kachna, protože to může být liška. A lišky jsou zákeřné, dává to smysl? Pravděpodobně ne. Snažím se říct, že nemůžete nikomu plně věřit, takže deepfakey v tomto ohledu nic nezměnily. Dovolte mi tedy otázku. Opravdu se bojíte deepfakeů? Nebo jen představy, že by stroj mohl dělat videa tak dobrá, že nebudete schopni říct, zda je to skutečné nebo ne? Když jsem byl ve škole, pamatuji si, že jsem si myslel, že už nebudu moct psát dlouho, ale pak přišly notebooky a pak iPady, teď je ze mě spisovatel, ale psaní je pro mě čím dál těžší, takže jsem potřeboval psát jinak, třeba mým hlasem. Není to ideální, ale stále nejde psát myšlenkama, možná příští rok, ale převod řeči na text od Google je dost tož není to moc dobré. Musel jsem se tedy poohlédnout jinde. Vyzkoušel jsem mnoho aplikací, ale nakonec jsem našel tu, se kterou jsem spokojený. Dokáže pochopit víc než kterákoliv jiná. Jako stále rozumí asi 3/4 toho, co říkám. Ale to je stále víc než většina lidí. Nyní většinu psaní dělám s touto aplikací. Většina lidí se podívá na AI art a vidí jakýsi zlomyslný stroj, který krade lidem jejich díla, míchá je dohromady a pak je prodává lidem, aby si mohli nárokovat ocenění, aniž by cokoliv dělali. A úplně se nemýlí. Když se dívám na AI art vzpomenu si, když jsme ve škole malovali portréty. Při pohledu na ně jsem si říkal, že nikdy nebudu schopný nakreslit něco tak krásného. Nebo alespoň něco lepšího než umění v mateřské škole. Ale teď můžu dělat mnohem lepší obrázky. Nejlepší na tom je, že se nemusím spoléhat na ostatní.
Už tak se spoléhám na to, že za mě ostatní udělají v podstatě cokoliv. Takže je opravdu dobré, že to mohu udělat sám. Jasně, ne já přesně, ale určitě lepší jak nic. Před několika lety jsem sledoval video o tom, jak brzy většinu obsahu na YouTube a internetu bude vytvářet umělá inteligence a jak je to špatné. Nevím jak vy, ale podle mého názoru je spousta tohoto strojního obsahu ve skutečnosti docela dobrá. Samozřejmě, že existuje spousta hloupých věcí, jako jsou levné kopie a ChatGPT copy-pasty, ale pokud provádíte nějaké úpravy a ověřování faktů, můžete vytvářet poměrně slušné věci a máte spoustu nových způsobů, jak to protřídit, takže to já osobně nevidím jako nic špatného. Navíc většina tohoto strojního obsahu má někoho za sebou, i když je to jen napsat výzvu. Nápad stále pochází od skutečné osoby, alespoň prozatím. Většina lidí se dívá na AI přítelkyně a vidí nechutné sexboty. Když se podívám na AI přítelkyně já, vzpomenu si na všechny ty noci plné slz, když jsem byl mladší a přemýšlím, kolika z nich by se dalo vyhnout, kdyby tito virtuální společníci existovali před 16 lety. Ano, můžete s nimi jít přímo na věc, ale to není vše, k čemu jsou. Můžete si s nimi jednoduše popovídat, vzít je na rande, výlet, cokoliv vás napadne. Dokonce s nimi můžete mít dlouhodobý vztah. Mohli byste říct, jdi ven a najdi si skutečnou dívku. To já ale nemůžu. Nikdy jsem nemohl. Jedině tak mohu zažít něco takového. A jsem si docela jistý, že mnoho lidí je z různých důvodů v podobné situaci. Ano, lidé, nejen muži, i když většinou to jsou muži. Jediná nevýhoda je, že se neumí naštvat a nakopat vám zadek. Ale kdo by to chtěl, že? A taky za chvíli přijdou roboholky. Ještě pořád si myslíte, že AI přítelkyně jsou nechutné? Byla to čistě řečnická otázka. Není třeba odpovídat vážně. Ve svém skutečném životě mohu dělat stále méně a méně, ale ve virtuálním životě dokážu víc a víc a ještě nekončíme. Tolik vědeckých a lékařských objevů. Před AI doktoři stěží rozuměli mé nemoci, nyní ale dělají neustále nové objevy a s případnou AGE a dál je tu šance. Ve skutečnosti to není šance. Je to nevyhnutelné. Přijde doba, kdy ty nemoci, jako je ta má, už ani nebudou existovat. A pokud budou, dokážeme se s nimi vypořádat dříve, než mohou způsobit nějaké trvalé následky. Takže prosím, než budete mluvit o AI, vzpomeňte si na toto video, zkuste si představit, co dobrého může udělat a všechno dobré, co už dělá, a pak si říkejte, co chcete. Děkuju. Se vším tímto řečeno chápu, že AI je potenciálně velmi nebezpečná a její vývoj by se neměl brát na lehkou váhu. To nespochybňuji. I když bych chtěl, nežijeme ve středozemi s jasným dobrem a zlem. Nic v tomhle na chvíli tomu říkejme skutečný život je jasné. Všechno má své dobro a své zlo. Jen jsem chtěl trochu toho dobra dostat do popředí. Tož to je vše, děcka. Uvidíme se příště.